Tak, kucí a holky, Jihanko, moje sluneční dcerko, naše dobrodružství na farmě Štokmühle. Štok je vlastně klacek nebo hůl a mühle je mlejn, čili mlejn na holi. Tady u jezírka Mindlze, tamhle snad to trošku vidíte mezi těma stromama pod tím sluncem, což je na poloostrově Bodan Rik, Bodanova záda, který vyčuhuje ze západu na východ do Bodamského jezera na hranici mezi Švýcarskem a Německem. Tak. Tam jsem strávil od pátku večer do neděle večer krásný a pracovně plný a fotograficky a filmařsky taky plný a citově taky plný 2,5 dne. A teď slunce zachází a posunuli jsme tu naši marmeládu podstatně dopředu, ty kůly tam stojí. Kopřivy jsou zaházený hnojem, kdyby tam chtěli nám dát konkurenci. A dřevo, což jsem taky hodně sekal tady, protože je počátek března a ochladilo se, tak mají zase tady mlýně na holi plno dřeva. A koníčci jsou ochřebelcovaný, teda hači je ochřebelcovaný. Tak to skončilo, tak se zase na vás těším a budu vám posílat tyhle ty dobrodružné zprávy z cest, s farem a ze sportu. Ahoj, ahoj.